večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Teď jsem četl na iDNESu na webu. Máme katastrofální výsledky, pokud jde o pocit štěstí a spokojenosti. Jenom 1% lidí, Čechů, se za loňský rok cítilo šťastnými. To by mě ještě zajímalo, co to 1% tak rozešťastnilo. Ale jsou to nejhorší výsledky, jak jsem četl, snad od roku 97. Ohromně posílila skupina unavených. Silná je skupina lidí, kteří mají silný pocit vzteku a beznaděje. O tom taky něco vím. Čili nevypadá to dobře, je asi na nás, aby jsme se nad tím zamysleli, protože ty výsledky se podá zhoršují a už to nemá kam jít. My budeme tak naštvaní, že to bude patologická země v celé Evropě. A na druhou stranu mám ale dobrou zprávu, že stát vyhrál soud o soutěž nebo hru Člověče nezlob se. On si to chtěl nějaký grázl zaregistrovat, že to jako jeho. Oni to odmítli a vyhráli jsme to. Čili Člověče nezlob se je pořád nás všech. Což v kontextu s těma statistickýma výsledkama a průzkumama, jak jsme naštvaní, může mít svůj význam, protože možná intenzivním hraním Člověče nezlob se bychom se mohli dopracovat k tomu, že bychom se nezlobili. Osobně jiný řešení zatím nevidím. A když už jsem v těch průzkumech, tak prosím vás, vyšel ještě jeden, taky s tím souvisí, a to tady rád dělám, už jsem to tu jednou dělal. A to, koho mají Češi rádi a neradi jako národy, tak to chci porovnat s tím, jak se to vyvinulo odposledně. Jedna věc se nezměnila. Češi mají pořád nejraději sebe sama. Na druhém místě jsou pořád Slováci, to je pozitivní, protože Slováky skoro nevnímáme jako cizince, ale jsou prostě druhou nejoblíbenější národností. Třetí nejoblíbenější národností jsou pro Čechy Francouzi, ovšem od minule si pohoršili. Zřejmě Sarkozy a ty keci, jo. Pozitivní vztah máme taky ke Švédům, Angličanům, Rakušanům, Řekům, Polákům a Američanům. Ovšem ukazuje se prej od roku 2003, že máme pro sebe, opakuji pro sebe i pro ostatní, stále méně sympatií. Čili začínáme sít sami sobě víc a víc na nervy. A k nikomu z žádných národů sympatie nevzrostly, ale naopak spadly. Je vidět, že toho máme opravdu dost. Hrozně si pohoršili Japonci. Viděl někdo někdy z vás Japonce? A velmi špatně, to mě zaskočilo doslova, jsou na tom Litevci. To si ale vysvětluju tím, že si je hodně lidí plete se Estoncema. A na posledním místě jsou Afgánci, Palestinci a Iráčané. Iráčani asi za to, že jim tam vtrhli Američani. No a k takovýhlemu průzkumu veřejného mínění je na webu samozřejmě diskuze, ty jsou vždycky velmi hodnotný. Tak já vám přečtu, jak vypadá část takový slušnější diskuze k tomuhle průzkumu veřejného mínění. Kde jsou Italové? Ptá se někdo. Já mám nejraději Italiány. Ti Poláci jsou nějaký divný. A druhý mu k tomu odpovídá, já mám taky rád Italiány. S hořčicí a kečupem nebo jenom tam. Další říká, kdybych udělal průzkum ve svém okolí, Češi by skončili beznadějně daleko za Iráčanama. Další říká, když už jsme u toho, jak máme koho rádi, tak já upřednostňuji kulturní národy a před Slovákama mají u mě přednost Moraváci. Další se ptá, kde jsou Vietnamci? Nebo to mám brát tak, že to jsou vlastně Číňani? Další má velmi pěkný názor. Francouzský sex a švédská trojka, ale čím v této oblasti přispěli Slováci? Druhý mu odpovídá, brinzou a haluškama, vole. Třetí s vykřičníkem, Slovenkama. Další říká, já mám rád nejvíc Angličany, nemám rád Slováky, Francouze, u ženských je to jedno, odkud je důležitý, jestli jsou hezký. Nějaká slečna nebo dáma napsala, otázka měla znít jinak. Koho byste si vzali do podnájmu? To by to s tou tabulkou pěkně zamíchalo. Ale kdyby tam někdo i potom trval na těch Slovácích, tak bych mu je opravdu a ze srdce přála.
A na to odpovídá někdo. Copak, nějaká bolístka? Pronajímám druhým rokem byt páru z východního Slovenska a jsem maximálně spokojený. A třetí vstoupí do diskuze. Ty nemáš ani klec pro Kanára, tak si tu nehoň triko. Tak, to bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Chodůr. Martin Chodůr, vítěz československé Superstar. Když už jsme u toho, to byla první československá soutěž, jo? Mm-hmm. Jak se k vám chovali Slováci? No strašně dobře, já jsem byl... Ne, pravdu teďko, pravdu. Ne, fakt. Je to pravda, že strašně dobře byli. Tak ono by to mělo mít i ten půvapa efekt, že vlastně vás znají dobře Češi, Slováci proti těm dřívějším soutěžím, kdy to přece jenom bylo lokální, tak by to mohlo mít i pozitivní efekt, ne? No je to výhoda hrozná, no. Že jo? Prosím vás, jenom tak stručně bychom si projeli vaše kurikulum, víte, oni to jistě píšou časopisy, ale tady bychom si to řekli popravdě. Čili vy vlastně odmala studujete muziku, že jo, klarinet zejména. Jestli byste mě to tak stručně mohl říct pravdivě, takový vaše kurikulum, víte, ale stručný. Dobře, stručně, tak zpívám jak živa, co si pamatuju, že asi od narození. A ve třech letech, to už mě moje maminka naučila všechny písničky, tak mě dali do hudebky, tak tam jsem začal zpívat a tam jsem viděl prostě ty děti, jak hrajou na flétničky. To se mi hrozně líbilo, tak jsem doma křičel tak dlouho, dokud mi... Chcete flétničku? Že chci flétničku, věci rád na flétničku, tak to mi koupili, splnili a postupem času jsem přidal klarinet a potom v 15. na konzervatoř dál studovat ten klarinet. Klarinet. A perspektivně máte jakou představu, že pořád budete studovat ten klarinet? No určitě, jako mám zařízený individuální studijní plán, takže uvidíme, jestli se budu individuálně vzdělávat. No a teďko, když člověk projde jakou soutěží, jak vás to napadlo se tam přihlásit třeba? Řekl si, zkusím to, anebo naopak jste si říkal, to by mohlo mít význam, i když třeba to nevyhraju, tak se tam přece... Určitě, já jsem hrozně... Říkáte hodně určitě, že jo? No bychom tady rovnou odbourali tuhle. Dobře. Jo? Budete zase o něco lepší. Tak samozřejmě. Samozřejmě jsem vždycky chtěl zpívat. Ne, ale já jsem se ptal na to, co vás vedlo k tomu... No to bylo, já si k tomu dostanu. Jo, takhle. Právě. Dobře, jak dlouho to bude asi trvat? Chvilička. Dobrý. Rád jsem zpíval, tudíž jsem přemýšlel, co vlastně udělat k tomu, aby se mohl být tím zpívákem a to mi připadalo jako ideální možnost se zviditelnit. A... Čili vy jste to bral, že vlastně to má případně nějaký praktický význam, i kdybyste to nevyhrál, že? No jasně. Že byste tam byl vidět aspoň, a že byste si v tom svým cíli mohl pomoct? Tak. No a ten průběh samotný, zklamalo vás to nebo překvapilo v něčem? No mě to překvapilo, že to bylo skvěle zorganizované a všechno, co se po nás chtělo, bylo jenom zpívání a... To mi přišlo strašně super. Oni o vás psali takhle, že vy jste takový samotář nebo takový nedružný, že všichni jsou družní a vy ne, osobně to je spíš sympatický, takovýhle typy lidí, ale bylo to tak? Možná z začátku v tom semifinále, já jsem si potřeboval rozvrhnout síly, takže jsem nevěděl... To vy umíte, jako že si řeknete, tady nám 30%, tady 60%. Takhle chtěl jsem se soustředit na ten zpěv hlavně, který pro mě byl prioritní v té soutěži a posom čas jsem zjistil, že se to dá i skloubit s tím se nějak sociálně projevovat. A vy jste opravdu se držel jaksi stranou, to vám vyhovuje trošku víc? Tak já jsem se nezúčastňoval takový mini party, co tam byly, já spíš radši zpíval a spal, protože spánek je na zpěv nejlepší. A vy jste takovej si samovychovatel trošku, ne? No, jste takovej typ, že jo? Trošku, no. Dostal jste někdy poznámku ve škole nebo něco? Určitě pár bylo. Určitě nebudeme říkat. Jasně, že jich pár bylo. Jasně, že jich pár bylo. Za co, prosím vás? Třeba vyrušoval v hodině, nebo zpívá v hodině. Zpívá v hodině, aha. No ale vy působíte takovým dojmem takového koncepčního spořádaného mladíka. To je dobře. No a myslíte si, že jste koncepční spořádaný mladí? Já si myslím, že v rámci možností. Vy jste přitom z Ostravska, že jo? Mm-hmm. Odkud přesně? Z Mariánských hor. Z Mariánských hor? No takže potom tu jsou chlapi často, jak se říká, chachaři, že jo, ty ostrý chlapi, a to vy asi nejste tenhle ten, že byste se pral někde občas takhle. Ne, to ne, to by mě by zbyli asi. Jo, no to si máte zkusit. Uvidíme. Myslíte, že teď byste to měl zkoušet, teď už zase? Teď asi ne, teď už je pozdě. No a když jde o vaší práci třeba v tom zpívání, tak kdo je takový váš vzor v tom přístupu k tomu, v té kariéře pěvecký, nebo máte někoho takového? Tak samozřejmě se nabízí Tom Jones a Karel Gott, kteří pro mě jsou úplně absolutní profesionálové, co se všeho týče. Ano, to jsou. Takže určitě ti dva. Kdybyste začal mít tušení, že by to mohlo dopadnout? Že jste si říkal, tohle bych mohl tady.
Já vím, že to zní prostě blbě, ale já jsem nad tímhle vůbec nepřemýšlel. Já jsem prostě šel zaspívat, chtěl jsem se zlepšit, vždycky podat ten nejlepší výkon a říkal jsem si, když vypadnu, tak prostě nic se neděje, budu zpívat dál. A vy o sobě říkáte, že jste flegmatik, takový klidný člověk jako? Je to tak, no. Jo. A je něco, co vás teda rozčílí? Křičel jste někdy v životě? Určitě. Určitě nebudeme říkat. Jasně, už bylo, co ještě? Jasně, už jsme řekli. No ale křičel jste teda už někdy? Samo sebou? A co vás k tomu dovedlo, že jste se rozčílil třeba? Tak některé noviny si třeba vymýšlejí celé články. Tečko, no ale dřív předtím, když jste nebyl vystavený publicitě žádný, tak bylo vůbec něco, co vás rozčílilo, abyste byl jako emotivní nebo takovej... Vyloženě rozčílilo. Nebo nějak zrušilo, takže jste prostě nebyl klidný? Tak já když jsem rozčílený, tak nikdy nekřičím. Teda. Ne, jako, tak jak se na vás teda pozná, že jste rozčílený? Třeba zrudnu. Čili vy jste jenom červený, ale pořád působíte klidně? Asi tak, no. Jo? No přidáte na hlase asi trošku, ne? Možná trošičku. No ne, tak někdy jste musel cítit vztek, že jo, nebo něco v životě. A teď si opravdu nespomenu. Ježiš, já to tuším. No. Pardon. Čili na vás se dá tak trošku dřív vyštípat, ne? No, tak a teďko třeba, když ten bulvár o vás píše něco, co si vymyslí, to vás jako nějak... Tak to mě dokáže rozčílit, ale ne do nějakých extrémů. Pardon, extrémů, vás jenom jim představit v tom rozčílení. Jak by vypadal extrém, že byste udělal kruci. Tým polohlasem, kruci. Ne, co je extrém u vás v rozčílení? Takže bych třeba křičel, jak jste říkal. No. Tak to si myslím, že... Ale váš standard, jste ohromně klidný člověk a to jste pořád takhle klidný celý roky? A třeba, když si večer lehnete, vy hned usnete asi, ne? Úplně bez problémů. Bez problém. Ráno vstanete a zase klidný, jo? Tak. A dojdou vám peníze, si říkáte, došli. Došli, přijdou nové. Vy si řeknete, přijdou nové. A když nejdou, vy si řeknete, kde jsou. Odešli. Ne, tak to já to obdivuju, protože pro mě to úplný zjevení, já to nemůžu pochopit, ale proto si to ověřu. No a pozastavoval jste se někdy nad tím, že třeba jste klidnější než ty ostatní třeba ve škole? No, jsem tam byly prostě takové paradoxní situace, když jsem se třeba s někým jakože hádal. Mě vždycky hádání přijde strašně vtipné. Jo, hlavně... to vás rozesmává. Ano, právě já se hodně směju, když se s někým hádám. A ten toho druhého člověka to většinou ještě víc naštve. No to chápu. No. Když na mě někdo křičí, já si pamatuju třeba mamka, když se na mě naštvala, tak já se někdy prostě začnu smát, já se nemůžu udržet. A vás to jako upřímně rozesměje, nebo je to takový váš projev v tom hádání? Upřímně, protože si všímáte někdy těch tváří těch lidí, když jsou naštvaní. No já ne, protože já mám tu samou, co on, čili já to nemůžu vnímat. Já vidím mrtvolu toho člověka. Čili vy máte tohle, že vy jak jste klidnej, tak vidíte, jak on je deformovaný tím vztekem a to vás rozesmává. Ano. Ale to může být někdy teda ohromně popuzující. A nejste třeba až moc klidné, jako, že by hořel dům a vy byste stál uprostřed a... Tak to snad ne, naštěstí mi ještě nehořel dům nikdy. No ne, tak někdy to není dobrý být tak klidnej zase, že jo, protože člověk má být taky ostražitý a tak dále. Třeba s partnerkou a podobně, zase být moc klidnej taky není dobrý. Asi myslím, že v téhle profesi je to spíš výhoda. Jo, a když jdete zpívat, tak jste klidnej? Naprosto. Naprosto. A máte takový moment nějaký, který jste zjistil, že jste neklidnej, nebo něco, co je pro vás jako... Já mývám někdy trému zpětně. Třeba když zpívám na koncertě a teďka dám... Zaspívám nějaký vysoký tón a zpětně si to tak přemítám a říkám, co kdyby to nevyšlo ten tón? To by byl průšvih. Já myslím, že ne, že odspíváte koncert, přijete doma, čnete se tak. Jaký to bylo? Jaký to bylo? No ale někde jsem čet, že máte alergii na kiwi. Tak aspoň něco, ne? Aspoň něco, nesmí se dotýkat. Já už jsem z vás nervózní, takhle klidnýho člověka jsem tady ještě neměl. Pardon, vy se nesmíte dotýkat kiwi? Ano. A tak to mě těší. Samozřejmě ale... Ben mi to nevěřil, jste superstar, že první, co udělal, že mi hodil kiwi. Já jsem se okamžitě osypal. A vy se osypete, když se dotknete kiwi? Já se osypu, no. Počkejte, jako vy se dotknete kiwi a jste osypaný? Já jsem jako na té ruce, kde se dotknu, mám prostě takové pupínky. Na jakýkoliv kivy, nebo nevoloupaný, voloupaný? Ne, musí být neoloupaný. Když je oloupaný, tak ho rád jím. Do pusy si ho dát můžete, ale nevoloupanýho se nesmíte dotknout. Tak. Co máte ještě za takovýhle lahutky? Lahutky nesmíte. Tohle je unikátní taky. Vy máte takový samý unikátní vlastnosti. Máte trému po koncertě, nesmíte se dotknout kivy. Jiný ovoce jste zkoušel a bez problémů zatím. Zatím bez problémů. Jabko a tak nic. Pohodě.
A máte ještě něco takového, alergii nebo? Tak fazole nesmím jíst. Fazole, jako... Víme proč. I z jiných důvodů. I z jiných, tam ty taky. Tak samozřejmě jako každý. Jako každý, plus? Plus ještě zvracím z fazole. Ale klidně. Sedíte a boha, ha, fazole. A když jedno řekne, co je ti? Fazole. Prosím vás, a jakýkoliv fazole, nebo jenom některý? Já jsem po tom prvním zážitku už toho moc neskoušel radši, jo, ale... A první zážitek, pozor, jestli nemáte zraného dětství, protože to bylo... Je to úplně zraného dětství, no. Jo. Ani si vlastně až tak moc nepamatuju, jenom ten moment mísu a tmu. No ale tak to dávno můžete mít překonaný, jenom jste neměl tu odvahu to zkusit. Tak tady to zkoušet nebudem asi. Tady ne. Tady ne, ale že to může být jenom vlastně takovej strach z toho dětství, tenhle ten reflex. To někdy, až budu mít týden volno, tak to zkusím, ne? To tak dlouho zvracíte? No, já nevím, já už to přesně nepamatuju, ale bojím se, že jo. Vy máte rád sako, že jo, oblečení? Mm-hmm. Rozumě, v tom se cítím příjemně, klidně. Možná to je tím sakem. Zkusil jste svetr někdy? No jasně, klidně si na sebe mají svetr. Jo? No, ale oni to říkají, že byste takový vlastně takový jako vážnej, klidnej, seriózní. A byl byste se schopen nějak odvázat nebo provést něco takového? Přelíst plot třeba, nebo já? Plot jsem někdy už přelez, snad. No někdy snad nebyl. Když se vám takhle blbě vybavuje, tak... Ne, ale byl byste schopen nebo udělat nějakou takovou mladickou nerozvážnost? Tak já si myslím třeba, když jsem tancoval Elvise, tak to bylo můj jako velký odvaz. Když jste tancoval Elvise? Mm. To jste se nějak pobavil sám, kouká. Já jsem se bavil. Vy máte tohle, že když děláte nějakou legraci, tak se pobavíte dobře, že? No jasně. To já mám taky. Ne, ale takový si říkám ve 20 letech, že jo, to já si na sebe bojím vzpomenout. To vás rozesmálo zase, jo? Přitom já nejsem naštvaný, já jsem úplně klidný. Ne, ale tak třeba kamarád má holku, že byste si na ní podíval nějak, nebo to se vám nestalo nikdy? Tak to se nedělá na kamarád. Ne, to vím, že se to nedělá. Nevím, jak vy ve 20, ale... Prosím vás, já se vás celou dobu snažím dostat k tomu, co byste udělal z toho, co se nedělá. Jestli byste vůbec něco udělal z toho, co se nedělá. Tak mi poraďte, co bych tak mohl udělat. Banku! To bude titulek. Chodůru děl banku. To se zkoušel. A tam budete stát s těma pytlema úplně klidně. Tam budou ty policajti a vy. Ne, ale tak na druhou stranu pro řadu věcí by to, ten váš klid byl fantastický přínos, že jo? Pro některý profese. Ale já myslel, jestli máte v sobě nějaký nutkání, takový pokušení, znáte to? Něco, co se nedělá, nebo co si říkáte, tohle bych neměl, ale rád bych. No, abyste nebyl jako celý spořádaný. Já nevím, co bych měl udělat. Neudělat, jestli jste na to třeba pomyslel vůbec. Pomyslel? Přemýšlím a nic. Vypadá, hele. Působíte dojmem, jako kdyby vaše moce byl svatý Vojtěch. No ne, tak přece aspoň něco někdy, nebo ukradste bonbon třeba? Bonbon? Bonbon se neukrad. Tak něco jiného? Ukradl jsem někdy něco. Spíš půjčil a pak už nevrátil. No takhle. To není špatný. Dobrý začátek. No. Tak to je malinký vysvětlení, že nic špatného vlastně nedělá. Už tak půjčím a nevrátím, ale nekradu. Tak bychom si dali písničku? Určitě, moc rád. Martin Chodůr! Yeah, it seems forever stuck today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay and feel deprived. Yeah, are you questioning?
questioning your size. Is there a tumor in your humor? Are there bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. All the places you have been, trying to find a love supreme, a love supreme. Yeah, what are you really looking for? Another partner in your life to abuse and to adore? Is it love, it other stuff? Or do you need it, debit rough? Get on your knees. Yeah, count down the love songs that you hear. Cause you can't avoid the sentiment that echoes in your ear. Thinking love will stop the pain. Thinking love will kill the fears. Do you believe? You must believe. When there's no century keeps bringing you down. All the places you have been, and trying to find a love supreme, a love supreme. With my little eye, something beginning with boo, got my liquor. The girl's clearing, so I get to turn the trigger. Sit back, mush the royalty sticker. I know this girl, she likes to switch teams. And I'm a fiend, and I'm living for love supreme. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alžběta Jungrová. Alžběta Jungrová, fotografka, která získala významná ocenění nedávno, že jo, od Pressfota a tady se taky podíváme, a od OSN, nebo čo? UNHCR. Za co to bylo? Za reportáž z uprchlického tábora barmského v Bangladeši. Z uprchlického barmského tábora v Bangladeši, to je ono? Ne. Tohle je odkud? Tohle je z Pakistánu.
Tohle je z Pakistánu, prosím vás, to jsou ty fotky. Vy jste tam se pohybovala na té pakistánsko-afgánské hranici, že jo? Což je jedno z nejnebezpečnějších území na světě v současné době. Jak jste se tam dostala vůbec? No, to bylo docela složitý, nebo zabralo to týden hledání někoho, kdo mě převeze přes ty hranice. Já teda bych to moc dlouho nevyřizoval, tu cestu tam, protože já bych tam se bál jet. To vy se jako nebojíte? Bojím se. Bojíte se? A tam speciálně, tam ještě jako žena, ne? To je trošku zvlášť nebezpečný, nebo není? Já myslím, že to, že jsem ženská, že mi spíš pomáhá, než... Jo, že no ale lidi... i tady? Jako na té pakistánsko-afgánské hranici třeba? I tam. Jo. A kam jste se tam až dostala? Jako, protože tam se říká, že tam vlastně jsou koncentrovaní ty největší talibanci, že jo? A tam, že je Usama bin Laden někde nahoře v horách. Čili tam až někam jste jako cestovala? Přesně tam. Přesně tam? A co tam bylo? Tam je největší bazar s drogama, zbraněma a alkoholem. Největší bazar s drogama, alkoholem? No, ať oni by neměli pít alkohol, že jo? Neměli. A vy jste se až tam dostala, přímo na to místo? Až přímo na to místo, to je odtamtud. To je odtamtud? Ježkovi zraky, no a jak to, že tam je alkohol, oni nemají podle... Já myslím, že tam by neměly být ani ty drogy a zbraně. Ani ty drogy, ani ty zbraně. Ale prosím vás, abyste tady třeba byla v téhle místnosti s těmhle těma pánama a neměla jste strach, že neodejdete už? Ne. Ne? A jak se k vám chovali? Já myslím, že jsem jim byla úplně ukradena. Že jste jim byla ukradena? Oni tam byli kvůli těm drogám. A co za drogy tam jako měli? Heroin. Heroin. Afganistán je největší producent heroinu na světě. A jak jste na to přišla, že jste se vypravila zrovna tam? Co vás tam tak lákalo? Jako to, že tam málo kdo se dostane, to chápu, ale to riziko taky je úměrný tomu asi, že tam nikdo moc... Tak to je moje práce, že? No to je vaše práce, ale tak já bych uměl dělat velmi pěkný fotky na hlavním nádraží. Jo. Že prostě vlaky ohrožují lidi, když strojvůdce nedává pozor nebo něco. Znáte to? A jak byste se k tomu dostala? Jako dítě. Já jsem si od malinka přála být fotografka, v první třídě jsem si vyprosila na babičce foťák. Prosím vás, jak se na to kouká vaše okolí, když takhle pořád cestujete? Rodiče? Je to moje práce. No je to vaše práce, ale taková riskantní, že jo? A na ženu dvakrát. Tak riskantní je asi dělat i na nádraží. O něco míň, ale než. Je to vo fous, takový jistější. No a druhá a další věc je, vy takhle, když tam cestujete, tak jste sama na těch cestách? Většinou sama. Většinou sama? A není vám to tak jako smutnost to? Občas jo. Že jo? No, a vy jste i takhle sama vyrazila do světa si prostě s foťákem a bude jak živa fotíte sama, jo? Tak je to jednodušší svým způsobem, než mít sebou někoho, kdo nebude chtít stávat v 5 hodin ráno, protože je dobrý světlo a... No dobře, tak on může spát a vstane pak před polednem a vy máte nafoceno, že jo, a proberete, co jste fotila a on vám net může říct, jak se mu to líbí zase. Ne? Ne, já myslím, že do těchto oblastí bych nechtěla vozit nikoho, kdo tam nemusí být. No ne, to je taky pravda. A teďko se chystáte kam? Nebo co máte vytipované, nebo to nechcete říkat? Teď se chystám do Libanonu a Kataru. Do Libanonu a Kataru. A je nějaká taková, tohle je krásný, to je odkud? To je Japonsko. No ale odkud jako? To je z Kyoto, kde vlastně jsou poslední gejši. Ta vypadá právě jako pravá gejša? To je pravá gejša. A vy jste si dávala s těma gejšama nějakou dobu? Ne, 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 to je úplně neprůstřelný. To by mě zajímalo dost, ty gejši. No a zrovna s nima. A jste se nepropracovala. Mě zajímají daleko víc než ty talibanci. Takový protipol talibanců je gejša. No ale, tak když jste v takových oblastech, a co když tam propukne najednou něco, nevím, v Pakistánu třeba, tak tam je každou chvíli něco, tak co děláte, když se tam děje atentáty, výbuchy, volby? No tak to je přesně to, co já mám fotit. To máte fotit? Čili vy naopak tam přijedete, tady se tam nic neděje, tak čekáte, až něco začne? Ne, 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 já jsem tam letěla, třeba tohle, ty fotky z těch hranic a z toho Karáčí vznikly, já jsem tam měla původně letět na volby, který měly být začátkem ledna a do toho zastřelili Benazir Butovou 27. prosince, takže mě volají a řeknou, a teď se sebe jde letit do Islamabádu a fojt demonstrace. Takže já tam letěla na demonstrace, které byly po tom atentátu a pak mi řeknou, a teď za 6 týdnů budou volby, tak tam počkej.
Tak tam počkej 6 týdnů. Takže já mezi tím jsem udělala story. Že jste si vyrazila na hranice. A zbraně, co tam prodávají, to bych si já mohl koupit tam taky? Vy jste sám vůbec nedostal. Já? Hmm. No to jsem tušil, proč? A proč? Já tam vůbec cizinci nesmí, takže... No tak vy jste taky cizinka, ne? Mě taky týden trvalo, než jsem našla někoho, kdo byl ochotný mě na černo převést přes ty hranice. A už jo, tam... Jo, jste jako... přijela na černo ty hranice? Jako na cizí doklady nějak? Ne, schovaná, oni mají cesty, jakoby, který kdy nepřejíždíte kolem těch kontrol, ale projíždí se vlastně takovýma barákama přes dvory. Jo, to je to, ta hranice jenom jako, že jo, a okolo se jezdí vlastně většinou. No tak já bych se tam takhle taky dostal, ne? No, asi jo. No tak mě by taky převezli, bych si tam našel kamaráda, on by mě převez. No a tam by ani nepoznali, že nejsem od nich, že jo. Má nějaký pozdrav oni nebo něco? Salam aleikum. Salam aleikum, ten znám, no. Čili standard. No a dostala jste nějakou instrukci, co nesmíte tam udělat, nebo čeho se vyvarovat? Oni přece vždycky říkají, že jsou alergický na to focení a najednou vy tam chodíte, oni jsou zkouřený, tak možná proto, že jsou zkouřený, ne? Ne, varoval vás před něčím ten člověk, co byste neměla si dovolit, nebo co je nebezpečný? Kromě toho, že to je nebezpečný. Že mě uvidí někdo z těch vojáků, kteří to tam hlídají? Nebo vůbec, no ne, tak on není při sobě ten člověk, nebo oni nejsou při smyslech přece úplně. No nejsou, ale jakoby to, že tam někdo chodí s tím foťákem, je opravdu úplně šumák. No úplně šumák bylo, když jste tam byla, a kdyby mu nebylo a... Vystřelil by? Tam po nás stříleli. Jo, stříleli po vás. Jste si až teď vzpomněla. Já taky na střelbu vždycky zapomenu. Jak na smrt, hele. Stříleli po vás, jo. Kde je tady? A co jste uhejbala teda, nebo ale? Ne, tak kdyby se chtěli trefit, tak se pravděpodobně trefili. Ale že to mělo být spíš jako varovný, no, jako... Zábava taková, rachejtle, jako. Nebo takový, aby bylo vzruše, jo. Ne, tak mně to přijde úplně fascinující se tam vypravit a tam pobejt, protože bych měl pocit, že to je velká hra s náhodou, jestli to přežiju. A bylo ještě něco horšího než tohle? Ve vašem životě fotografickém? V mém fotografickém životě. No. Ne, já myslím, že tohle, ten Pákistán, Afghánistán je nebezpečný v tom, že... tam není jakoby kam se dovolat, tam když zmizím, tak vlastně... Co to ani nezjistí. No. Když to všechny ty ostatní země, i vlastně to pásmo Gazy, nebo tak je jakoby svým způsobem organizovaný a člověk se dovolá, ví, že tam aspoň, jsou ty... No, že jsou takový civilizační linky tam. Taky bychom měli říct asi, že vy jste vlastně pravnučka pana Peroutky, že? Pravnučka. Čili máte něco z té novinářské zvědavosti v krvi asi? Pravděpodobně. Myslím si, že bys vás měla radost. Alžběta Jungrová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Bejval! Pan Vladimír Bejval, který se nedávno objevil v českých médiích a novinách jako postava z historického filmu Cesta do pravěku. My se tady podíváme. Podíváme se, tam jste o Fous mladší. No tak o trošku, no. O Fous, no, tak... ale ta podoba... Asi o 50 let, no. O 50, no. To nic není, ale že... tady se na to jo, podíváme. Jo, ano. Opravdový mám. Tak to jsem já. No. Ano. Je mi zlé, když se na to podívám. Proč? No. To vám bylo kolik, pamatujete to? Asi 11. 11. No a vy jste vlastně do tohle filmu šel už jako zkušený herec trošku, ne? Asi po třech filmech. Po třech filmech, že jo. Čili v podstatě už rutinér. Tady velký herecký výkon koukám. No tak ono se říká, že brečet a smát se jako je dost... problematický. No to je, ale no tak ono tohle nebylo tak zblízka, jinak teď to bude, jo? Tady. Tak to si počká, no teď je to zase zády, bohužel. A bude to tam i ze sedu? Snad jo. To by byla škoda, aby jsme no tady to je, no jo, to je krásný. To je krásný, mimo jiné, vy jste brečel opravdu? No. Jo, to jste dobrý. Mě vždycky stříkli glycerin a pak to šlo dobře.
Ne, tu jsem brečel opravdu. No, ale vy jste předtím už hrál třikrát ve filmu, nebo asi ve třech filmech, a jak jste se k tomu dostal? První byl Malý partizán. Ano. A to byl film, který ještě tenkrát nebyl poplatný komunismu, jo? Protože to bylo v roce 48 nebo 49 a v té době jako po skutečně partizáni byli. Ano, partizán nebyla nadávka. Nebyla, ale jako jediná věc, která mě iritovala už potom, po letech, že jsem tam seděl s panem Hanušem, který hrál mýho tátu a je, to je zase z jednoho westernu. To se na to pak podíváme, ale no, tak, abyste to dopověděli. A pan Hanuš mi vyprávěl a já jsem říkal, táto, až vyrostu, tak budu taky komunista, jo. Ano, no tak, no, tak to byly takový sny. Ale jinak to bylo, no, byl to výborný film. Na druhou stranu pak, když jak si ten komunismus tady byl v plný síle, tak vy jste emigroval do Spojených států, že jo? V roce 69 na jaře. V roce 69 na jaře, čili po okupaci? Po okupaci. Tak když jste byl v Americe, vy jste byl i v Kalifornii, ne? V Kalifornii. No tak, že jste si tam neskusil trošku zakoupit. Musím říct, když jsme se stěhovali z New Jersey do Kalifornie, tak jsme jeli a už 12 hodin za volantem a tam byla cedule u silnice. We have a coldest beer in the old town. Uh-huh. Máme nejstrojnější pivo v městě, že jo. Říkám, tak jo, tak jsem zabočil, přijeli jsme tam, no tam asi 8 baráků, že jo, jedna hospoda, jsem říkal, tak to není problém mít nejstrojnější pivo v městě, že jo. No ale pak jsme tam přespali a já druhý den, že pojedeme zpátka, zabloudil jsem. A teď tam měl nějaký cowboy nebo rancher na koni, tak jsem zastavil, říkám, excuse me, sir, I'm looking for direction, I'm going to the California. Jedu do Kalifornie, jsem lost, ztracený. A on mi říká, myslím, že žvejkal tabák ještě. Říká, oh, you want sideways ways, nějaký fofo. Aha, takhle pěkně, jo. To vysvětlil. A teď já říkám, excuse me, why don't you really sign away key point four? Si říkám, tak moment. It's very easy, no tak to je jednoduchý. Sunny boy, to je jako chlapče nebo tohleto. Keep 44, to je 44. No a to byl můj první zážitek z Texasa, nemá stát za to teda. Tohle byl Texasa? Tohle byl Texasa, no jistě, to byl v Texasu. No a užil jste si tam trošku toho westernu v té Americe, když jste... No, jo, no. A jak? Jak? Tak třeba jsem měl za kamarádem do Koloráda a tam jsou dneska už je to tady taky, že jo, ale tam to bylo v každém městečku, prostě ty westernový show a... Ano, ano. No a tak jsme zastavili, já se na to dívám a teď prostě ten místní pistolník tam říkal, kdyby náhodou někdo chtěl to zkusit, tak já jsem říkal, tak já to zkusím. Tak říkal, no tak... Hele, jako jít na střelbu, jo? No prostě tažení revolveru. No, tohle to tasení. No, tasí se kort, jo. Jo, pardon. Táhne se revolver, jo. Táhne se revolver. Táhne se revolver. No a... Já v tom mám bordel. No. Teď on říká takhle, tady si to takhle připneš, jo, a to je single action revolver, takhle, jo. No vám jenom ukážu, můžete si ho potěžkat, ono, třeba si myslíte, že jako plastiko, hračkám, to zrovna. No, je to docela těžký, pardon, a to je střelná zbraň tohle, no, tak to vám dám až po pořadu. No a tak jsem se přihlásil, on říká, víš, a to pustíš natáhnout kohoutek a vystřelíš, až dá znamení, tak, no a tak. Pán dal znamení a ten ještě měl revolver v pouze, já jsem střílel, jo. Čili byste byl dobrý v tom? No já jsem, můj rekord byl 2,2 desetiny vteřiny, což znamená méně než půl vteřiny od znamení po výstřel revolveru. A na co to je dobrý? Na co je to dobrý? No, tak jako někdo chodí na ryby a tam prostě se... Tak... Někdo tahá. Někdo tahá. Prosím vás, a tenhle je střelnej? No. A vy když s tím tak jdete, tak to máte skutečně jako zbraň? Nebo to máte jenom jako dekoraci? No, tohle to nemám jako zbraň, to mám jiný, protože tohle je moc těžký a veliký. Čili tohle jako i slavnostní jenom na takové šarády. Tohle jenom takové, no. A když jdete třeba, tak si vezmete kol? Pro sichr? No, někdy jo, někdy ne. Taky se mi stalo, že v Soukenický ulici jsem šel domů a měl se ne tenhle, ale jiný a zastavili mi dva Romové, pardon. A hele, ty máš hezkou bundu, já mám nějakou americkou bundu a já bych ji chtěl a říkám, no tak to je dobrý, to máš smůlu. No tak my si ji vezmeme sami, no tak já jsem jenom takhle odhrnul to sako a tam jsem měl Tauruse 357 Magnum a říkám tak, ruce takhle a běžte! A oni, a pak a pryč, takže to jako... No tak ono, vy klamete trošku tělem, vypadáte tak vlídně a pak máte, co jste to říkal, 357 Taurus Magnum? Magnum. A Magnum, jo? No, Magnum, jo. A vy jste velký znalec zbraní asi, že? No, tak celkem tomu rozumím, no. A takhle, aby nás chodů neslyšel, já už jsem jako zastřelil někde. Ne, ne, ne. Vladimír Bejval! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponesa nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. We'll be right back.
ten správný čas být na správném místě. www.jobs.cz Spojení s elitou. Kerry nachází v novém vztahu spoustu radostí. Ale co dítě? Oblíbený americký komediální seriál Sex ve městě. Za chvíli. Vlk hlad nemá, už snědl karkulku. A to, co nám chutná, je nejlepší se rozdělit. Všichni máme! Dobrý večer, dámy a pánové. Teď jsem četl na iDNESu na webu. Máme katastrofální výsledky, pokud jde o pocit štěstí a spokojenosti. Jenom 1% lidí Čechů se za loňský rok cítilo šťastnými. To by mě ještě zajímalo, co to 1% tak rozešťastnilo. Ale jsou to nejhorší výsledky, jak jsem četl, snad od roku 97. Ohromně posílila skupina unavených. Silná je skupina lidí, kteří mají silný pocit vzteku a beznaděje. O tom taky něco vím. Čili nevypadá to dobře, je asi na nás, aby jsme se nad tím zamysleli, protože ty výsledky se pořád zhoršují a už to nemá kam jít. My budeme tak naštvaní, že to bude patologická země v celé Evropě. A na druhou stranu mám ale dobrou zprávu, že stát vyhrál soud o soutěž nebo hru Člověče nezlob se. On si to chtěl nějaký gráz zaregistrovat, že to jako jeho. Oni to odmítli a vyhráli jsme to. Čili Člověče nezlob se je pořád nás všech. Což v kontextu s těma statistickýma výsledkama a průzkumama, jak jsme naštvaní, může mít svůj význam, protože možná intenzivním hraním Člověče nezlob se bychom se mohli dopracovat k tomu, že bychom se nezlobili. Osobně jiný řešení zatím nevidím. A když už jsem v těch průzkumech, tak prosím vás, vyšel ještě jeden, taky s tím souvisí, a to tady rád dělám, už jsem to tu jednou dělal, a to, koho mají Češi rádi a neradi jako národy, tak to chci porovnat s tím, jak se to vyvinulo odposledně. Jedna věc se nezměnila. Češi mají pořád nejraději sebe sama. Na druhém místě jsou pořád Slováci, to je pozitivní, protože Slováky skoro nevnímáme jako cizince, ale jsou prostě druhou nejoblíbenější národností. Třetí nejoblíbenější národností jsou pro Čechy Francouzi, ovšem od minule si pohoršili. Zřejmě Sarkozy a ty keci, jo. Pozitivní vztah máme taky ke Švédům, Angličanům, Rakušanům, Řekům, Polákům a Američanům. Ovšem ukazuje se prej od roku 2003, že máme pro sebe, opakuji pro sebe, i pro ostatní stále méně sympatií. Čili začínáme sít sami sobě víc a víc na nervy. A k nikomu z žádných národů sympatie nevzrostly, ale naopak spadly. Je vidět, že toho máme opravdu dost. Hrozně si pohoršili Japonci. Viděl někdo někdy z vás Japonce? A velmi špatně, to mě zaskočilo doslova, jsou na tom Litevci. To si ale vysvětluju tím, že si je hodně lidí plete se Estoncema. A na posledním místě jsou Afgánci, Palestinci a Iráčané. Iráčani asi za to, že jim tam vtrhli Američani. No a k takovýhlemu průzkumu veřejného mínění je na webu samozřejmě diskuze, ty jsou vždycky velmi hodnotný. Tak já vám přečtu, jak vypadá část takový slušnější diskuze k tomuhle průzkumu veřejného mínění. Kde jsou Italové? Ptá se někdo. Já mám nejraději Italiány. Ti Poláci jsou nějaký divný. A druhý mu k tomu odpovídá, já mám taky rád Italiány. S hořčicí a kečupem nebo jenom tam.
Další říká, kdybych udělal průzkum ve svým okolí, Češi by skončili beznadějně daleko za Iráčanama. Další říká, když už jsme u toho, jak máme koho rádi, tak já upřednostňuji kulturní národy a před Slovákama mají u mě přednost Moraváci. Další se ptá, kde jsou Vietnamci? Nebo to mám brát tak, že to jsou vlastně Číňani? Další má velmi pěkný názor. Francouzský sex a švédská trojka, ale čím v této oblasti přispěli Slováci? Druhej mu odpovídá, brinzou a haluškama, vole. Třetí s vykřičníkem, Slovenkama. Další říká, já mám rád nejvíc Angličany, nemám rád Slováky, Francouze, u ženských je to jedno, odkud je důležitý, jestli jsou hezký. Nějaká slečna nebo dáma napsala, otázka měla znít jinak, koho byste si vzali do podnájmu? To by to s tou tabulkou pěkně zamíchalo, ale kdyby tam někdo i potom trval na těch Slovácích, tak bych mu je opravdu a ze srdce přála. A na to odpovídá někdo, copak nějaká bolístka? Pronajímám druhým rokem byt páru z východního Slovenska a jsem maximálně spokojený. A třetí vstoupí do diskuze. Ty nemáš ani klec pro Kanára, tak si tu nehoň triko. Tak, to bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Chodůr. Martin Chodůr, vítěz československé Superstar. Když už jsme u toho, to byla první československá soutěž, jo? Mm-hmm. Jak se k vám chovali Slováci? No strašně dobře, já jsem byl... Ne, pravdu teďko, pravdu. Ne, fakt. Je to pravda, že strašně dobře byli. Tak ono by to mělo mít i ten půvap a efekt, že vlastně vás znají dobře Češi, Slováci proti těm dřívějším soutěžím, kdy to přece jenom bylo lokální, tak by to mohlo mít i pozitivní efekt, ne? No je to výhoda hrozná, no. Že jo? Prosím vás, jenom tak stručně bychom si projeli vaše kurikulum, víte, oni to jistě píšou časopisy, ale tady bychom si to řekli popravdě. Čili vy vlastně odmala studujete muziku, že jo, klarinet zejména. Jestli byste mě to tak stručně mohl říct pravdivě, takový vaše kurikulum, víte, ale stručný. Dobře, stručně, tak zpívám jak živá, co si pamatuju, že asi od narození. A ve třech letech, to už mě moje maminka naučila všechny písničky, tak mě dali do hudebky, tak tam jsem začal zpívat a tam jsem viděl prostě ty děti, jak hrajou na flétničky. To se mi hrozně líbilo, tak jsem doma křičel tak dlouho. Chci rád na flétničku, tak to mi koupili, splnili a postupem času jsem přidal klarinet a potom v 15. na konzervatoř dál studovat ten klarinet. Klarinet. A perspektivně máte jakou představu, že pořád budete studovat ten klarinet? No určitě, jako mám zařízený individuální studijní plán, takže uvidíme, jestli se budu individuálně vzdělávat. No a teďko, když člověk projde takovou soutěží, jak vás to napadlo se tam přihlásit třeba? Řekl si, zkusím to, anebo naopak jste si říkal, to by mohlo mít význam, i když třeba to nevyhraju, tak se tam přece... Určitě, já jsem hrozně... Říkáte hodně určitě, že jo? No my jsme tady rovnou odbourali tuhle. Dobře. Jo? Budete zase o něco lepší. Tak samozřejmě... Samozřejmě jsem vždycky chtěl zpívat. Ne, ale já jsem se ptal na to, co vás vedlo k tomu... No to bylo, já se k tomu dostanu. Jo, takhle. Právě. Dobře, jak dlouho to bude asi trvat? Chvilička. Dobrý. Rád jsem zpíval, tudíž jsem přemýšlel, co vlastně udělat k tomu, aby se mohl být tím zpívákem a to mi připadalo jako ideální možnost se zviditelnit. A... Čili vy jste to bral, že vlastně to má případně nějaký praktický význam, i kdybyste to nevyhrál, že? No jasně. Že byste tam byl vidět aspoň, ale že byste si v tom svým cíli mohl pomoct? Tak. No a ten průběh samotný, zklamalo vás to nebo překvapilo v něčem? No mě to překvapilo, že to bylo skvěle zorganizované a všechno, co se po nás chtělo, bylo jenom zpívání a... To mi přišlo strašně super. Oni o vás psali takhle, že vy jste takový samotář nebo takový nedružný, že všichni jsou družní a vy ne, osobně to je spíš sympatický, takovýhle typy lidí, ale bylo to tak? Možná z začátku v tom semifinále, já jsem si potřeboval rozvrhnout síly, takže jsem nevěděl... To vy umíte, jako že si řeknete, tady nám 30%, tady 60%. Takhle chtěl jsem se soustředit na ten zpěv hlavně, který pro mě byl prioritní v té soutěži a po svém čas jsem zjistil, že se to dá i skloubit s tím, se nějak sociálně projevovat. A vy jste opravdu se držel jaksi stranou, to vám vyhovuje trošku víc. Tak já jsem se nezúčastňoval takových mini party, co tam byly, a spíš radši zpíval a spal, protože spánek je na zpěv nejlepší. A vy jste takový si samovychovatel trošku, ne? No, jste takový trošku, typ, že jo? Trošku, no.
Dostal jste někdy poznámku ve škole nebo něco? Určitě, určitě pár bylo. Určitě nějaké. Nebudeme říkat. Ano. Jasně, že jich pár bylo. Jasně, že jich pár bylo. Za co, prosím vás? Třeba vyrušoval v hodině, nebo zpívá v hodině. Zpívá v hodině, no. Aha. No ale vy působíte takovým dojmem takového koncepčního spořádaného mladíka. To je dobře. No a myslíte si, že jste koncepční spořádaný mladí? Já si myslím, že v rámci možností. Vy jste přitom z Ostravska, že jo? Mm-hmm. Odkud přesně? Z Mariánských hor. Z Mariánských hor? No takže tam tu jsou chlapi často, jak se říká, chachaři, že jo, jako ty ostrý chlapi, a to vy asi nejste tenhle ten, že byste se pral někde občas takhle? Ne, to ne, to by mě by zbyli asi. Jo? No to si máte zkusit. Uvidíme. Myslíte, že teď byste to měl zkoušet, teď už zase teď to asi ne, teď už je pozdě. No a když jde o vaší práci třeba v tom zpívání, tak kdo je takový váš vzor v tom přístupu k tomu, k té kariéře pěvecký, nebo máte někoho takovýho? Tak samozřejmě se nabízí Tom Jones a Karel Gott, kteří pro mě jsou úplně absolutní profesionálové, co se všeho týče. Ano, to jsou. Takže určitě ti dva. Kdybyste začal mít tušení, že by to mohlo dopadnout? Že jste si říkal, tohle bych mohl tady. Já vím, že to zní prostě blbě, ale já jsem nad tímhle vůbec nepřemýšlel. Ne? Já jsem prostě šel zaspívat, chtěl jsem se zlepšit, vždycky podat ten nejlepší výkon a říkal jsem si, když vypadnu, tak prostě nic se neděje, budu zpívat dál. A vy o sobě říkáte, že jste flegmatik, takový klidný člověk jako? Je to tak, no. Jo. A je něco, co vás teda rozčílí? Křičel jste někdy v životě? Určitě. Určitě nebudeme říkat. Jasně, už bylo, co ještě. Jasně, už jsme řekli. No ale křičel jste teda už někdy? Samo sebou. Samo sebou? A co vás k tomu dovedlo, že jste se rozčílil třeba? Tak některé noviny si třeba vymýšlejí celé články. Tečko, no ale dřív předtím, když jste nebyl vystavený publicitě žádný, tak bylo vůbec něco, co vás rozčílilo, abyste byl jako emotivní nebo takovej... Rozčílilo, vyloženě rozčílilo. Nebo nějak vzrušilo, takže jste prostě nebyl klidný? Tak já, když jsem rozčílený, tak nikdy nekřičím. Ne, jako jak se na vás teda pozná, že jste rozčílený? Třeba zrudnu. Čili vy jste jenom červený, ale pořád působíte klidně? Asi tak, no. Jo? No přidáte na hlase asi trošku, ne? Možná trošičku. No ale tak někdy jste musel cítit vztek, že jo, nebo něco v životě. A teď se ji opravdu nespomenu. Ježiš, já to tuším. No. Pardon. Čili na vás se dá tak trošku dřív štípat, ne? No, tak a teďko třeba, když ten bulvár o vás píše něco, co si vymyslí, to vás jako nějak... Tak to mě dokáže rozčílit, ale ne do nějakých extrémů. Pardon, extrémů, vás jenom jim představit v tom rozčílení. Jak by vypadal extrém, že byste udělal kruci. Tým polohlasem, kruci. Ne, co extrém u vás v rozčílení? Že bych třeba křičel, jak jste říkal. No. To si myslím, že ale váš standard jste ohromně klidný člověk a to jste pořád takhle klidný celý roky? Mhm. A třeba když si večer lehnete, vy hned usnete asi, ne? Úplně bez problémů. Bez problém. Ráno vstanete a zase klidný, jo? Tak. A dojdou vám peníze a si říkáte, došli. Došli přijdou nové. Vy si řeknete, přijdou nové. A když nejdou, si řeknete, kde jsou? Odešli. Odešli. Ne, tak to já to obdivuju, protože pro mě je to úplný zjevení, já to nemůžu pochopit, ale proto si to ověřu. No a pozastavoval jste se někdy nad tím, že třeba jste klidnější než ty ostatní, třeba ve škole? No, jsem tam byly prostě takové paradoxní situace, když jsem se třeba s někým jakože hádal. Vždycky hádání přijde strašně vtipné. Jo, hlavně... to vás rozesmává. Ano, právě já se hodně směju, když se s někým hádám. A ten toho druhého člověka to většinou ještě víc naštve. No to chápu. No. Když na mě někdo křičí, já si pamatuju třeba mamka, když se na mě naštvala, tak já se někdy prostě začnu smát, já nemůžu udržet. A vás to jako upřímně rozesměje, nebo je to takový váš projev v tom hádání? Upřímně, protože jsi si všímat někdy těch tváří, těch lidí, když jsou naštvaní. No já ne, protože já mám tu samou, co on, čili já to nemůžu vnímat. Já vidím mrtvolu toho člověka. Čili vy máte tohle, že vy jak jste klidný, tak vidíte, jak on je deformovaný tím stekem a to vás rozesmává. Ano. Ale to může být někdy teda ohromně popuzující. Mm-hmm. A nejste třeba až moc klidné, jako, že by hořel dům a vy byste stál uprostřed? A... tak to snad ne, naštěstí mi ještě nehořel dům nikdy. No ne, tak někdy to není dobrý být tak klidný zase, že jo? Protože člověk má být taky ostražitý a tak dále. Třeba s partnerkou a podobně, zase být moc klidný taky není dobrý. No, asi myslím, že v téhle profesi je to spíš výhoda. Jo? A když jdete zpívat, tak jste klidný? Naprosto. Naprosto. A máte takový moment nějaký, který jste zjistil, že jste neklidnej, nebo něco, co je pro vás
jako... Já mývám někdy trému zpětně. Třeba když spívám na koncertě a teďka dám... Zaspívám nějaký vysoký tón a zpětně si to tak přemítám a říkám, co kdyby to nevyšlo ten tón? To by byl průšvih. Jo, takhle. Já myslím, že ne, že odspíváte koncert, přijete doma a čnete se tak takhle ne. Jaký to bylo? Jaký to bylo? No ale někde jsem čet, že máte alergii na kiwi. Mm-hmm. Tak aspoň něco, ne? Aspoň něco, nesmí se dotýkat. Já už jsem z vás nervózní, takhle klidnýho člověka jsem tady ještě neměl. Pardon, vy se nesmíte dotýkat kiwi? Ano. A tak to mě těší. Samozřejmě ale... Ben mi to nevěřil, ten superstar, že první co udělal, že mi hodil kiwi. Já jsem se okamžitě osypal. A vy se osypete, když se dotknete kiwi? Já se osypu, no. Počkejte, jako vy se dotknete kiwi a jste osypaný? Já jsem jako na té ruce, kde se dotknul, mám prostě jako pupínky. Na jakýkoliv kiwi, nebo nevoloupaný, voloupaný? Ne, musí být neoloupaný. Když je oloupaný, tak ho rád jím. Do pusy si ho dát můžete, to ale nevoloupanýho se nesmíte dotknout. Tak. Co máte ještě za takovýhle lahůdky? Lahůdky nesmí. No tohle je unikátní taky. Vy máte takový samý unikátní vlastnosti. Máte trému po koncertě, nesmíte se dotknout kiwi. Jiný ovoce jste zkoušel, ale bez problémů zatím. Zatím bez problémů. Jabko a tak nic. Pohodě. A máte ještě něco takového, alergii nebo? Tak fazole nesmí jíst. Fazole, jako... Víme proč. I z jiných důvodů. I z jiných, tam ty taky. Tak samozřejmě jako každý. Jako každý. Plus? Plus ještě zvracím z fazole. Ale klidně. Sedíte a mluvá, aha, fazole. A když jenom řekne, co je ti? Fazole. Prosím vás, a jakýkoliv fazole, nebo jenom některý? Já jsem po tom prvním zážitku už toho moc neskoušel radši, jo, ale... A první zážitek, pozor, jestli nemáte zraného dětství, protože to bylo... Je to úplně zraného dětství, no. Jo. Ani se vlastně až tak moc nepamatuju, jenom ten moment mísu a tmu. No a tak to dávno můžete mít překonaný, jenom jste neměl tu odvahu to zkusit. Tak tady to zkoušet nebudem asi. Tady ne. Tady ne, ale že to může být jenom vlastně takovej strach z toho dětství, tenhle ten reflex. To někdy, až budu mít týden volno, tak to zkusím, ne? To tak dlouho zvracíte? No, já nevím, já už to přesně nepamatuju, ale bojím se, že jo. Vy máte rád sako, že jo, vůbec? Hrozně. V tom se cítím příjemně, klidně. Možná to je tím sakem. Zkusil jste svetr někdy? No jasně, klidně si na sebe mají svetr. Jo? No, ale oni to říkají, že byste takový vlastně takový jako vážnej, klidnej, seriózní. A byl byste se schopný nějak odvázat nebo provést něco takového? Přelíst plot třeba, nebo já? Plot jsem někdy už přelez, snad. No někdy snad nebyl. To, když se vám takhle blbě vybavuje, tak... Ne, ale byl byste schopný nebo udělat nějakou takovou mladickou nerozvážnost? Tak já si myslím, třeba když jsem tancoval Elvise, tak to bylo můj jako velký odvaz. Když jste tancoval Elvise? To jste se nějak pobavil sám, koukám. Já jsem se bavil. Vy máte tohle, že když děláte nějakou legraci, tak se pobavíte dobře, že? No jasně. To já mám taky. Ne, ale takový si říkám ve 20 letech, že jo, to já si na sebe bojím vzpomenout. To vás se smálo zase, jo? Přitom já nejsem naštvaný, já jsem úplně klidný. Ne, ale tak třeba kamarád má holku, že byste si... Na ní podíval nějak, nebo to se vám nestalo nikdy? Tak to se nedělá na kamarádku. Ne, to vím, že se to nedělá. Nevím, jak vy ve 20, ale... Prosím vás, já se vás celou dobu snažím dostat k tomu, co byste udělal z toho, co se nedělá. Jestli byste vůbec něco udělal. No z toho, co se nedělá. Tak mi poraďte, co bych tak mohl udělat. Banku! To bude titulek. Chodůru děl banku. To se zkoušel. A tam budete stát s těma pytlema úplně klidně. Tam budou ty policajti a vy. Ne, ale tak na druhou stranu pro řadu věcí by to, ten váš klid byl fantastický přínos, že jo? Pro některý profesi. Ale já myslel, jestli máte v sobě nějaký nutkání, takový pokušení, znáte to? Něco, co se nedělá, nebo co si říkáte, tohle bych neměl, ale rád bych. No byste nebyl jako celý spořádaný. Já nevím, co bych měl udělat. Neudělat, jestli jste na to třeba pomyslel vůbec. Pomyslel? Přemýšlím a nic. Vypadá, hele.
se víte, dojmem, jako kdyby vaše moce byl svatý Vojtěch. No ne, tak přece aspoň něco někdy, nebo ukradste bonbon třeba? Bonbon? Bonbon se neukrad. Tak něco jiného? Ukradl jsem někdy něco. Spíš půjčil a pak už nevrátil. No takhle. To není špatný. Dobrý začátek. No. Tak to je malinký vysvětlení, že nic špatného vlastně nedělá. Už tak půjčím a nevrátím, ale nekradu. Tak bychom si dali písničku? Určitě, moc rád. Martin Chorůr! All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married. All the handsome men are gay and feel deprived. Yeah, are you questioning your size? Is there a tumor in your humor? Are there bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. All the places you have been, trying to find a love supreme, a love supreme. Yeah, what are you for another partner in your life to abuse and to adore? Is it love, it dirty stuff, or do you need it, David Ruff? Get on your knees. Yeah, cut down the love songs that you hear, 'cause you can't avoid the sentiment that echoes in your ear. Thinking love will stop the pain, thinking love will kill the fears. Do you believe? With my little eye, or something beginning with boo, got my liquor. The girl's cleaning, so I get to turn the trigger. Sit back and watch the royalty stack up. I know this girl, she likes to switch teams, and I'm a fiend and I'm living for love supreme. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down.
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alžběta Jungrová. Alžběta Jungrová, fotografka, která získala významná ocenění nedávno, že jo, od Pressfota a tady se taky podíváme, a od OSN, o čo? UNHCR. Za co to bylo? Za reportáž z uprchlického tábora barmského v Bangladeši. Uprchlického barmského tábora v Bangladeši, to je ono? Ne. Tohle je odkud? Tohle je z Pakistánu. Tohle je z Pakistánu, prosím vás, to jsou ty fotky, vy jste tam se pohybovala na té pakistánsko-afgánské hranici, že jo? Což je jedno z nejnebezpečnějších území na světě v současné době. Jak jste se tam dostala vůbec? No, to bylo docela složitý, nebo zabralo to týden hledání někoho, kdo mě převeze přes ty hranice. Já teda bych to moc dlouho nevyřizoval, tu cestu tam, protože já bych tam se bál jet. To vy se jako nebojíte? Bojím se. Bojíte se? A tam speciálně, tam ještě jako žena, ne? To je trošku zvlášť nebezpečný, nebo není? Já myslím, že to, že jsem ženská, že mi spíš pomáhá, než... Jo, že no ale lidi... i tady? Jako na té pakistánsko-afgánské hranici třeba? I tam. Jo. A kam jste se tam až dostala? Jako, protože tam se říká, že tam vlastně jsou koncentrovaní ty největší talibanci, že jo? A tam, že je Usama bin Laden někde nahoře v horách. Čili tam až někam jste jako cestovala? Přesně tam. Přesně tam? A co tam bylo? Tam je největší bazar s drogama, zbraněma a alkoholem. Největší bazar s drogama, alkoholem? No ať oni by neměli pít alkohol, že jo? Neměli. A vy jste se až tam dostala, přímo na to místo? Až přímo na to místo, to je odtamtud. To je odtamtud? Ježkovi zraky, no a jak to, že tam je alkohol, oni nemají podle... Já myslím, že tam by neměly být ani ty drogy a zbraně. Ani ty drogy, ani ty zbraně. Ale prosím vás, abyste tady třeba byla v téhle místnosti s těma pánama a neměla jste strach, že nebo odejdete už? Ne. Ne? A jak se k vám chovali? Já myslím, že jim jsem byla úplně ukradená. Že jste jim byla ukradená? Oni tam byli kvůli těm drogám. A co za drogy tam jako měli? Heroin. Afganistán je největší producent heroinu na světě. A jak jste na to přišla, že jste se vypravila zrovna tam? Co vás tam tak lákalo? Jako to, že tam málo kdo se dostane, to chápu, ale to riziko taky je úměrný tomu asi, že tam nikdo moc... Tak to je moje práce, že? No to je vaše práce, ale tak já bych uměl dělat velmi pěkný fotky na hlavním nádraží. Jo. Že prostě vlaky ohrožují lidi, když strojvůdce nedává pozor nebo něco. Znáte to? A jak byste se k tomu dostala? Jako dítě. Já jsem si od malinka přála být fotografka, v první třídě jsem si vyprosila na babičce foťák. Prosím vás, jak se na to kouká vaše okolí, když takhle pořád cestujete? Rodiče? Je to moje práce. No je to vaše práce, ale taková riskantní, že jo? A na ženu dvakrát. Tak riskantní je asi dělat i na nádraží. O něco míň, ale než. Je to o fous, takový jistější. No a druhá a další věc je, vy takhle, když tam cestujete, tak jste sama na těch cestách? Většinou sama. Většinou sama? A není vám to tak jako smutnost to? Občas jo. Že jo? No, a vy jste i takhle sama vyrazila do světa si prostě s foťákem a bude jak živa fotíte sama, jo? Tak je to jednodušší svým způsobem, než mít sebou někoho, kdo nebude chtít stávat 5 hodin ráno, protože je dobrý světlo a... No dobře, tak on může spát a vstane pak před polednem a vy máte nafoceno, že jo, a proberete, co jste fotila, a on vám hned může říct, jak se mu to líbí zase. Ne? Ne, já myslím, že do těchto oblastí bych nechtěla vozit nikoho, kdo tam nemusí být. No ne, to je taky pravda. A teďko se chystáte kam? Nebo co máte vytipovaný, nebo to nechcete říkat? Teď se chystám do Libanonu a Kataru. Do Libanonu a Kataru. A je nějaká taková, tohle je krásný, to je odkud? To je Japonsko. No ale odkud jako? To je z Kyoto, kde vlastně jsou poslední gejši. Ta vypadá právě jako pravá gejša? To je pravá gejša. A vy jste strávila s těma gejšama nějakou dobu? Ne, to je úplně neprůstřelný. To by mě zajímalo dost, ty gejši. No a zrovna s nima. A jste se nepropracovala. Mě zajímají daleko víc než ty talibanci. Tak můj protipol talibanců je gejša. No ale, tak když jste v takových oblastech, a co když tam propukne najednou něco, v Pakistánu třeba,
tak tam je každou chvíli něco. Tak co děláte, když se tam děje atentáty, výbuchy, volby? No tak to je přesně to, co já mám fotit. To máte fotit. Čili vy naopak tam přijedete, tady se tam nic neděje, tak čekáte, až něco začne? Ne, já jsem tam letěla, třeba tohle, ty fotky z těch hranic a z toho Karáčí vznikly. Já jsem tam měla původně letět na volby, které měly být začátkem ledna, a do toho zastřelili Benazír Butovou 27. prosince, takže mě volají a řeknou, a teď se sebere leť do Islamabádu a fuj demonstrace. Takže já tam letěla na demonstrace, které byly po tom atentátu. A pak mi řeknou, a teď za 6 týdnů budou volby, tak tam počkej. Tak tam počkej 6 týdnů. Takže já mezi tím jsem udělala story. Že jste si vyrazila na hranice. A zbraně, co tam prodávají, to bych si já mohl koupit tam taky? Abyste sám vůbec nedostal. Já? No to jsem tušil. Proč? A proč? Ne, tam vůbec cizinci nesmí, takže... No, tak vy jste taky cizinka, ne? Mě taky týden trvalo, než jsem našla někoho, kdo byl ochotný mě na černo převést přes ty hranice. A už... Jo, tam vy jste přijela na černo ty hranice? Jako na cizí doklady nějaký? Ne, schovaná. Oni mají cesty, jakoby, který kdy nepřejíždíte kolem těch kontrol, ale projíždí se vlastně takovýma barákama přes dvory. Jo, to je ta hranice jenom jako, že jo, a okolo se jezdí vlastně většinou. No, tak já bych se tam takhle taky dostal, ne? No, asi jo. No tak mě by taky převezli, bych si tam našel kamaráda, on by mě převezl. No a tam by ani nepoznali, že nejsem od nich, že jo. Má nějaký pozdrav oni nebo něco? Salam aleikum. Salam aleikum, ten znám. No. Čili standard. No a dostal jste nějakou instrukci, co nesmíte tam udělat, nebo čeho se vyvarovat? Oni přece vždycky říkají, že jsou alergický na to focení a najednou vy tam chodíte, oni jsou zkouřený, tak možná proto, že jsou zkouřený, ne? Ne, varoval vás před něčím ten člověk, co byste neměla si dovolit, nebo co je nebezpečný? Kromě toho, že to je nebezpečný. Že mě uvidí někdo z těch vojáků, který to tam hlídají? Nebo vůbec, no ne, tak on není při sobě ten člověk, nebo oni nejsou při smyslech přece úplně. No nejsou, ale jakoby to, že tam někdo chodí s tím foťákem, je opravdu úplně šumák. No úplně šumák bylo, když jste tam byla, a kdyby mu nebylo a... Vystřelil by? Tam po nás stříleli. Jo, stříleli po vás. Jste si až teď vzpomněla, jo. Já jsem se... Já taky na střelbu vždycky zapomenu. Jak na smrt, hele. Stříleli po vás, jo. Kde? Tady? A co jste uhejbala teda, nebo ale? Ne, tak kdyby se chtěli trefit, tak se pravděpodobně trefili. Ale to mělo být spíš jako varovný, no, jako... Zábava taková, rachejtle, jako. Nebo takový, aby bylo vzruše, jo. Ne, tak mě to přijde úplně fascinující se tam vypravit a tam pobejt, protože bych měl pocit, že to je velká hra s náhodou, jestli to přežiju. A bylo ještě něco horšího než tohle? Ve vašem životě fotografickém? V mém fotografickém životě. No. Ne, já myslím, že tohle, ten Pákistán, Afghánistán je nebezpečný v tom, že... tam není jakoby kam se dovolat, tam když zmizím, tak vlastně... Co to ani nezjistí. No. Když to všechny ty ostatní země, i to vlastně to pásmo Gazy, nebo tak je jakoby svým způsobem organizovaný a člověk se dovolá, ví, že tam aspoň, jsou ty... No, jsou takový civilizační linky tam. Taky bychom měli říct asi, že vy jste vlastně pravnučka pana Peroutky, že? Pravnučka. Čili máte něco z té novinářské zvědavosti v krvi asi? Pravděpodobně. Myslím si, že by z vás měla radost. Alžběta Jungrová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Bejval! Pan Vladimír Bejval, který se nedávno objevil v českých médiích a novinách jako postava z historického filmu Cesta do pravěku. My se tady podíváme. Podíváme se tam s tebou, Fous mladší. No tak o trošku, no. O Fous, no, tak... ale ta podoba... Asi o 50 let, no. O 50, no. To nic není, ale že... tady se na to jo. Podíváme. Ano. Mám. Opravdový mám. Tak to jsem já. No. Ano. Je mi zlé, když se na to podívám. Proč? No. To vám bylo kolik, pamatujete to? Asi 11. 11.
No a vy jste vlastně do tohle filmu šel už jako zkušený herec trošku, ne? Asi po třech filmech. Po třech filmech, že jo. Čili v podstatě už rutinér. Tady velký herecký výkon koukám. No tak ono se říká, že brečet a smát se jako je dost problematický. No to je, ale no tak ono tohle nebylo tak zblízka, jinak kde to bude, jo? Tady. Tak to si počká, no teď je to zase zády, bohužel. A bude to tam i ze sebou? Snad jo. To by byla škoda, aby jsme no tady to je, no jo, to je krásný. To je krásný, mimo jiné, vy jste brečel opravdu? No. Jo, to jste dobrý. Mě vždycky stříkli glycerin a pak to šlo dobře. Ne, tu jsem brečel opravdu. No, ale vy jste předtím už hrál třikrát ve filmu, nebo asi ve třech filmech, a jak jste se k tomu dostal? První byl Malý partizán. Ano. A to byl film, který ještě tenkrát nebyl poplatný komunismu, jo? Protože ano, ano. To bylo v roce 48 nebo 49. A v té době jako skutečně partizáni byli. Partizán nebyla nadávka. Nebyla, ale jako jediná věc, která mě iritovala už potom, po létech, že jsem tam seděl s panem Hanušem, který hrál mýho tátu a je, to je zase z jiného westernu. To se na to pak podíváme, ale no, tak, abyste to dopověděli. A pan Hanuš mi vyprávěl a já jsem říkal, táto, až vyrostu, tak budu taky komunista, jo. Ano, no tak, no, tak to byly takový sny. Ale jinak to dobový. Byl to výborný film. Na druhou stranu pak, když jak si ten komunismus tady byl v plný síle, tak vy jste emigroval do Spojených států, že jo? V roce 69 na jaře. V roce 69 na jaře, čili po okupaci? Po okupaci. Tak když jste byl v Americe, vy jste byl i v Kalifornii, ne? Kalifornii. No tak, že jste si tam neskusil trošku zakoupit. Musím říct, když jsme se stěhovali z New Jersey do Kalifornie, tak jsme jeli a už 12 hodin za volantem a tam byla cedule u silnice. We have a coldest beer in the old town. Uh-huh. Máme nejstrojnější pivo v městě, že jo. A říkám, tak jo, tak jsem zabočil, přijeli jsme tam, no tam asi 8 baráků, že jo, jedna hospoda, jsem říkal, no tak to není problém mít nejstrojnější pivo v městě, že jo. No ale pak jsme tam přespali a já druhý den, že pojedeme zpátka, zabloudil jsem. A teď tam měl nějaký cowboy nebo rancher na koni, tak jsem zastavil, říkám, excuse me, sir, I'm looking for direction, I'm going to the California. Jedu do Kalifornie, jsem lost, ztracený. A on mi říká, myslím, že vykal tabák ještě. Říká, oh, you want sideways ways, nějaký fofo. Aha, takhle pěkně, jo. To vysvětlil. A teď já říkám, excuse me, why don't you really sign a wiki fofo? Říkám, tak moment. It's very easy, no tak to je jednoduchý. Sunny boy, to je jako chlapče nebo tohleto. Keep 44, držte 44. A to byl můj první zážitek s Texasanem a stál za to teda. Tohle byl Texasan? Tohle byl Texasan, no jistě, to byl Texas. No a užil jste si tam trošku toho westernu v té Americe, když jste... No, jo, no. A jak? Já, tak třeba jsem měl za kamarádem do Koloráda a tam jsou dneska už je to tady taky, že jo, ale tam to bylo v každém městečku, prostě ty westernový show. A... Ano, ano. No a tak jsme zastavili, já se na to dívám a teď prostě ten místní pistolník tam říkal, kdyby náhodou někdo chtěl to zkusit, tak já jsem říkal, tak já to zkusím. A říkal, no tak, hele. Jako jít na střelbu, jo? No prostě tažení revolveru. No, tohle to tasení. No, no tasí se kort, jo. Jo, pardon. Táhne se revolver, jo. Táhne se revolver. Táhne se revolver. No a... Já v tom mám bordel. No. Teď on říká takhle, tady si to takhle připneš, jo, a to je single action revolver. Jako jo. No vám jenom ukážu. Můžete si, vy ho máte sebou. Můžete si ho potěžkat, ono, třeba si myslíte, že jako plastiko a hračka, no, to zrovna. No, je to docela těžký, pardon, no, a to je střelná zbraň tohle, no, tak to vám dám až po pořadu. No a tak jsem se přihlásil, on říká, víš, a to pustíš natáhnout kohoutek a vystřelíš, až dá znamení, tak, no a tak. Pán dal znamení a ten ještě měl revolver v pouze, jak jsem střílel, jo. Čili byste byl dobrý v tom? No já jsem, můj rekord byl 2,2 desetiny vteřiny, což znamená méně než půl vteřiny od znamení po výstřel revolveru. A na co to je dobrý? Na co je to dobrý? No, tak jako někdo chodí na ryby a tam prostě se... Tak... Někdo tahá. Někdo tahá. Prosím vás, a tenhle je střelnej? No. A vy když s tím tak jedete, tak to máte skutečně jako zbraň? Nebo to máte jenom jako dekoraci? No, tohle to nemám jako zbraň, to mám jiný, protože tohle je moc těžký a veliký. Čili tohle jako i slavnostní jenom na takové šarády. Tohle jenom taky, no. A když jdete třeba, tak si vezmete kód? Pro sichr? No, někdy jo, někdy ne. Taky se mi stalo, že v Soukenický ulici jsem šel domů a měl se ne tenhle, ale jiný a zastavil mi dva Romové, pardon. A hele, ty máš hezkou bundu, já mám nějakou americkou bundu a já bych ji chtěl a říkám, no tak to je dobrý, to máš smůlu. No tak my si ji vezmeme sami, no tak já jsem jenom takhle odhrnul to sako a tam jsem měl Tauruse 357 Magnum a říkám tak, ruce takhle a běžte!
a oni a pak a pryč. Takže to jako... No tak ono, vy klamete trošku tělem, vypadáte tak vlídně a pak máte, co jste to říkal, 357 Taurus Magnum? Magnum. A Magnum, jo? No, Magnum, no. A vy jste velký znalec zbraní asi, že? No, tak celkem tomu rozumím, no. A takhle, aby nás Chodur neslyšel, já už jsem jako zastřelil někde. Ne. Vladimír Bejval! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Správný čas být na správném místě. www.jobs.cz Spojení s elitou. Kerry nachází v novém vztahu spoustu radostí. Ale co dítě? Oblíbený americký komediální seriál Sex ve městě. Za chvíli. Vlhlad nemá, usnědl karkulku. A to, co nám chutná, je nejlepší se rozdělit. Všichni máme!